Dobrý večer v novém roce. Přeji vám, aby se vám v roce 2015 nejvíce dařilo a vyhrávali jste. A díky hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře, aby z vás bylo co nejvíce milionářů. A jelikož se říká jak na nový rok, tak po celý rok, tak přeji, ať to vyjde už právě dnes. Je 1.1. a jednička je číslem nových začátků. A my začínáme losovat za přítomnosti státního dozoru a notáře 20 čísel. To první je číslo Královské a je to 7. Pokud jste se trefili, automaticky vyhráváte. Dále 50, 38, 12, 72, 76, 74, pokračujeme číslem 32, 54, 10, 41, 5, 9, dále tu máme 23, 11, 57, 73, 69, přidáme 15 a poslední je 55. Už nám zbývá jen zjistit výherní kombinaci šance milion. Jde o šestimístné číslo, které z vás může udělat milionáře. Jaké to bude, dozvíme se během několika málo okamžiků. A už je to tady. Je to 393 963. Přeji vám krásný večer.